pokřikoval na mě cestou na peče. Určitě na půl cesty od Nymburka. To ale uteklo. No, koukám, že tohle bude jistě ten les babí. No, po Děvradech na náměstí mi říkali, že když půjdu po proudu okolo Labe a budu si zpívat do kroku svěžnou písničku, že to musím za hodinku být. No, však už jsem prochodil světa kraj. Po světě chodím, štěstí hledám, či si můžu vykoukat. A ještě jsem na něj nenarazil. Ono totiž štěstí se asi musí hledat jako hříbky v lese. Pěkně pomalu, trpělivě. A dávat dobrý pozor. Lec, která houba se jenom jako hříbek tváří. A přitom je to prašivka, hořká, jedovatá. Poslední dobou se mi ale zdává divný sen. Jen usnu, už mi pod čepici začne bubnovat. Z levého ucha do pravého mi našeptává, že prý musím do lesa babína. A z pravého do levého, že to štěstí na mě čeká právě tady. No, a tak jsem tu. No, možná, že tady najdu dukát. Nebo tuhle zakopnu o kámen a vyvalí se hrnec plný zlaťáků. A nebo možná, že tady potkám dědečka a ten mi dá kouzelný ubrousr. No, hádám s Bohem tomu břicha kručení, co mám ráno místo snídaně a večer místo večeře. No, no tak, halo, ty můj snerůžovoučkej, tady mě máš. No, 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 a nic. Chceš to ale vrták, Martine? Chceš sen a nespíš? Tak onem, dej si ranečka pod hlavu. Tak, zavři oči a dočkáš se. Halo, Matildo? Pojď sem honem. Slyšela jsi to? To je, panečku, něco co? Ani jsme nemuseli čarovat. A máme tu mládence jako malovaného. Přímo na kousnutí. Ale fuj, Klotildo. Přece bys ho nechtěla zbaštit hned na potkání. Co pak ty si nepamatuješ, jak to dopadlo s naší babičkou? Brousila si zuby na jeníčka a kde skončila? No? Na lopatě. No a dál? S tou lopatou kde? V peci. No, a my od té doby nemáme ani babičku, ani pec a o perníkové chalupce se nám může jenom zdát. Každý v tomhle lese má střechu nad hlavou. I ten hejkal má chalupu. A co my? My spíme v pelechu. Když já mám strašný hlad, co pak můžu být živa jenom z kořínků? Ani kůru ze stromu už nemůžu opusovat. Hele, vyklej se mi zuby. No, Matildo, já si aspoň trochu kousnu. Jenom kousek. No, žádné kousání nebude. My si ho, miláčka, musíme zachovat. Celého a neporušeného. Ale chudáček. Štěstí
Miličko, ty můj rozumku přerostlej. Už tomu rozumím, už to chápu. Vládeneček nám bude pěkně posluhovat a my si bude užívat. No, tak si pamatuj, žádné okousávání, žádné ochutnávání, žádné strkání do pece. Musí zůstat celý, neokousaný. Hele, já se tak těším, až nám bude sloužit. A co mu dáme dělat, až se probudí? No dovol. My přece nebudeme čekat, až se ráčí vyspinka. Hele, máme sloužit a ne se tady jen tak vyvalo. No jo. No. My přece nejsme jen tak někdo, že jo? No ano, my jsme přeci známé. Ježi babi z Babína. Pro ty, kteří prošli lesem, není žádná novina, že tu bydlí Joře známé. Ježi babi z Babína. Okovraní. Hadí, když se svaří, všechno zmaří. Kořen hadí, když se svaří, všechno zmaří. To je mi ale divný sen. Přece podle toho, co píšou v každé pohádkové knížce, se mi měl zdát kouzelný dědeček a dát mi... Dát mi co? Třeba dobrou radu aspoň. Ale víte, co se mi zdálo? Dvě vošklivý babice. Víte co? Já si radši ještě chvilku zůstím, no. Snad se mi bude zdát něco hezčího. Ojojoj, to je neštěstí. A to muselo potkat zrovna nás, ojojoj. Jaké neštěstí, co nás to potkalo, Klotildo? Buď ticha a neskaž to. No. Jota. No jo. Strašné neštěstí. Tak jaké, dělej, já jsem sama zvědavá. Ubohý náš tatíček král. Co on si bez nás počne, když jsme zakleté? Zakleté. Dočista zakleté. A teď tady v lese musíme čekat, až nás někdo vysvobodí. Oj, a kdo ví, jestli se vůbec někdo takový najde. A ten, který nás vysvobodí, dostane od našeho nešťastného tatínka pytel dukátu. Neříkej fakt. No tak prosím tě. Pytel dukátu, slyšeli jste to? To se mi zdá, že jsem se probudil právě včas a na správném místě. Joj, to dobrý, se... Dobrý den. To se lekla. Mám se taky leknout? No, taky se lekni, prosím. Já jsem se taky lekla. A jak? No, podej bychom se nelekli, když tady na nás vykoukne takový silák. Chlap jako hora. A my dvě, chudinky opuštěné. Opuštěné. Princezny zakleté. Zakleté. V hlubokém lese, ale úplně samotné. Ale úplně samotinké. Vy jste opravdu zakleté princezny. A co by za to náš tatíček dal, rád král dal, kdyby se našel někdo, kdo by nás vysvobodil, no? No, co by dal? No já myslím, že by dal
pytlík do kátu, no. No, asi takhle. Ne, takhle. Taky ne. Takhle veliký pytel do kátu. No, no. Za každou. Za každou. A jsme dvě. No, to jsou dva pytle do kátu. No, a ještě k tomu půl království. A jednu z nás za manželku. No, až budeme vysvobozené, budeme zase krásné. To si pak můžeš vybrat, která se ti bude líbit. My jsme totiž vyhlášené krasavice. No, o nás se i písničky zpívají. Poslouchej. Poslouchej. Hudba. Ať jsou kolem hory, doly nebo jenom rovina, nejsou větší krasavice nežli ty dvě z Babína. Jsou to krásky, zlato lásky, ručky bílé, nožky štíhlé. Nejsou větší krasavice nežli ty dvě z Babína, ať je holka jako uhle, nebo jen to blondýna. Nejsou větší krasavice nežli ty dvě z Babína. Jsou to kany malovaný plnou mají ústa. Nejsou větší krasavice nežli ty dvě z Babína. Krásná píseň. Kde kdo ji u nás zpívá? Tak co, mládenečku, že nás zachráníš? Moje máma vždycky říkala, že když se ti ukáže štěstí, máš ho chytit za pačesy a už se ho nepustí. No. Tak víte, co, babičky? Tedy vlastně vzácné princezny. Tak já to tady zkusím. Jenom mi řekněte, co mám udělat, abych vás vysvobodil. Jo, nejdřív nám řekni, jak se jmenuješ. Aby jsme věděli, jak se bude jmenovat náš budoucí král a manžel. Maminka mi říkala Martinku a kamarádi Martine. Martin. Klotildo, ty nějaký nakousnutí. No. Hele, ale když o tom tak mluvíš, Matildo, tak jako první by nám Martin mohl udělat něco k jídlu. Martine, umíš vařit? To se ví, že umím vařit. Takže jako první úkol nám musíš něco uvařit. No? Jestli vám bude stačit obyčejná bramboračka, tak to je hotová raz, dva. Klotildo, a umí vařit, ten je k sežrání. No ale počkej s tím, až jak uvaří, jo? S tím sežrání. Kotlík mám, vodu. No, tady u studánky si naberu vodu. Tak, ale do pořádné bramboračky. Patří ještě mnoho dalšího. Martine, potřebuješ k tomu něco? Můžem ti nějak pomoct? Rozdělat oheň bych potřeboval. Že jinak se to neuvaří. No, tady. Tak už hoří? Už hoří, oheň, výborně. Tak co tady máme? Mám tady pár brambor. Ty dám vařit, to je jasné. Ještě jedna brambora. Tak. No, co ještě? Ještě tady mám. Tady. Špetku majoránky. To je pro vůni. Trocha kmínu. Pro chuť. Tak, zamíchat. Ještě, snítka petržele, a ještě tady mám kousek kůže ze slaniny, to tam dám taky, ať to má šmak. No. A samozřejmě sůl, bez soli to není nikdy ono. Tak, no.
chuť to mít bude, vůni taky, ale co tomu chybí? Už to mám, co tomu chybí. Houby tomu chybí. Že houby já nemám. Tam jsou nějaký. Ale to jsou prašivky. Ty do bramboračky nepatří. Tam je nějaký. Ale je to škoda, že nejsou ty houby. Kdyby totiž byly houby, už jste mohli být skoro dávno vysvobozené. Klotildo, pojď. Skočíme mu pro houby. Tak jo. Přece víme, kde tady ty správný houby rostou. Ještě tady by se Martin mohl ztratit, kdyby je šel hledat sám. Tak. A kdo by nás potom vysvobozoval, tak. No? Tak tady, Martinku, pěkně míchej tu polívčičku, no aby se nám nepřipálila. A my ti ty houby přineseme. A mysli na nás, my jsme tvoje štěstíčka. Počkejte chvíli! Jsou pryč. Škoda, mohli přinést ještě trošku dříví na oheň. Už tady skoro nic není. No nic. Pohlédnu se po nějakém dříví sám. Pojď kvorec, jalovič, tu jali vůně! Takhle voní jenom bramboračka. To bych si dal. No jo, ale kde by si tady v lesi vzala bramboračka? Hele, tady je. A plnej kotlík. A jen si tak potichoučku bubla. Je bych ochutnal? Ne, to nebude. No. Namočit prstíček a olíznout? Ne. Jo, no to asi pálí. Kdyby aspoň klacíček byl, když neměl žít. Co ty polivky, ty zelenáče, jeden zelenej, pro tebe si mi nevařil. Hejtaj se, trypaj se, to jsem se nekal. Buď mě. Já nevěděl, že je tvoje. Byla tady taková samotinka. Opuštěná a voňavá. Já ti dám samotinka, já ti dám opuštěná. Tu, jeden tady nemůže ani si skočit pro trochu dříví. Hele. Tebe já znám. Ty jsi Martin, ten vandrovník, co si po břehu Labe štrádoval a vyspívoval si takovou sichounou písničku. Počkej, jak jenom to bylo. Když se děláše, odpud je brat. Kným, bůr, kůr. Tak nějak to bylo. Moc pěkná. Jenže to víš, zkus zpívat s plnou pusou vody. To dobře nejde. To slyš, ty zelenáč, jeden zelenej. Nejsi ty náhodou? To si uhád. Já jsem labskej vodník. Teče to, Josef se jmenuju. Všichni mě tady znají. Každou chvíli na mě volají. Teče to! Teče to! No a jeden, aby se ubítal tady, ulítal. No. Já mám na starosti vodu od Poděbrad až od Nymburský hradby. A to ti je vše sakramentská štrapáče. Všechno to tady znám. No a co děláš tady v lese? No, spěchal jsem za tebou. Ze zvědavosti. Taky jsem chtěl vědět, jestli tě ta cácorka, co tě honí, dohoní. Co? Kdo pak by mě
chudýho pocestního honil. Neříkej, že nic nevíš, Martine. Takový šikovný děvče za tebou utíká. Světa kraj, jen a jen za tebou. No, a ty to nevíš? Byla jednou, když jsi u nás doma. Za tou bych šel taky třeba světa kraj. Ale aby mě určitě nechtěla. No, a pak se mi vytahoval z vody a ty ses mi ztratil. Počkej. Meleš slovíčka jak pátecký mín. Koho že si tahal z vody? No tu cácorku, co za tebou utíká. Nějak se ti zamotala, šupla do vody a vypadala, že se jí tam odsud ani nechce. Ale už je venku, se mi vytáhl tamhle na paloučku, se susí a poskakuje tam jako rusalka. Tak se mi zdá, že tenhle ten les je nějaký začarovaný. Jo. No, kdo sem vejde, ten má štěstí. No, je to tak, ne? No tak, ona měla štěstí, že si vytáhl z vody. No to jo. No, vždyť se mohla taky utopit, chuděra. To taky. No, tak vidíš. Ty jsi měl štěstí, že jsi mě našel. Podle té polívkové vůně. Taky. No, a já? Jak já se dlouho po světě trmácím a štěstí hledám? A pořád nic. A tady? Jen se vejdu do lesa, už se mě samo drží. Nepovídej, teda povídej. No. Ty dvě zakletý princezny jsem tady našel. A když je vysvobodím, dostanu půlku království za každou a za manželku každou, nebo půlku. Dvě dostanu za manželku za každou půlku království. Tak vidíš, no. A já už jsem s tím vysvobozováním začal. No. Dvě pytle. A ty dukáty, na ty jsem zapomněl. Ještě dukáty dostanu. A já zase nic. No, a už jsem, já jsem s tím vysvobozováním už začal tady. Polívku jim vařím. Ne kvůli tomu vysvobozování. Poslouchej, Martine. Já to tady v lese znám moc dobře. A co vím, tak tady v lese žijí jenom dvě babice, který se tady zapomněli o svatojánský noci s hořelým koštěta a neměli se jak dostat domů. Ani pořádnej barák nemají, spěj v plechu. Dej si na ně pozor, ty neudělají nikomu nic dobrýho. Se nestydíš. Tak. Závidíš, no, že se konečně štěstí na mě tak jednou usmálo. No, polívka, ta ti chutná, co? A baštíš, až se ti boule za ušima dělají. No. Ještě ne. No tak řekni, jaká je. No. Je dobrá, no ale něco jí chybí, Martine. A to já vím přece taky, že jí něco chybí. Houby tam chybí, ale ty dvě babice mi šly pro ty houby. Jo. Ty zakletý princezny. No to je no. No, a až je přinesou, pak si teprve pošmáknem. No. Ne, Martine, sedni. Na tu tvoji dobrou polívku ti dám dobrou radu. Dej si na ně pozor. Kdyby ti náhodou někdy tekla voda do bod, jen na mě zavolej. Stačí zavolat, teče to a já přijdu na pomoc. Tak, bylo by tě škoda, chasníku. S pánem Bohem, Martine, a nezapomeň, kdyby ti teklo do bod, zavolej, teče to, přiběhne. Brekete! Kdyby mi tekla voda do bot. Voda do bot mi teče, jen co trochu zaprší. Mám boty samou díru. To vidíte. Co se to děje? Slyšíte ten zvláštní zvuk? Tady. A jestli pak tam někdo naletí? Vidíte to taky? A co to je? To vypadá. To, vidíte to, jak to tam lítá? No, to vypadá jako bába na koštěti, ale jak se tak podivně potácí, ona snad spadne.
viděli jste to? Ne. Jo. Ale musela si pořádně natlouct. To bych jí běžel zachránit. Jo, že jsi to taky viděla? No. Hele, to byla určitě nějaká naše známá. Asi k nám přiletěla na návštěvu. A nějak si špatně vypočítala přistání. Někde, tamhle tím směrem ji musíme hledat. Nepak tamhle tím. Tuhle tím, já si to docela určitě pamatuju. Tamhle tím směrem je to jako do Nymburka. A ona přiletěla jako od vody. Nějak takhle, takhle kolem Labe. Nebo tak nějak. No, tak tam ji musíme hledat. To bude nějaká kolegyně z Poděbrad. No, a třeba nám něco přinesla. No jo. Hele, tak to ji musíme najít. Ale víš co, kde je Martin? No, no, aby se nám tak ztratil. Hele, máš ty houby? To se ví, že mám. Pojď, nasypeme mu je do té jeho polívky. Ať ti chutná, Martinku. Ať ti chutná. Ať ti chutná. Tak pojď. Ať ti chutná. Já to věděla. Martinova bramboračka. Takovou uměla jenom jeho maminka. To se pozná podle vůně. Tak jsem toho svého Martina přece jenom dohnala. Co mi to ale dalo? Běhání a hledání. Skoro od chrudi mi za ním pospíchám. V každém mlíně na kdejakém potoce se vyptávám a teprve tady jsem na něj natrefila. Panečku, ten bude koukat, až mě tady uvidí. A už se těším, až mu vlepím pusu. Co to je? Radši se tu někde schovám. No, pojďte. Tak, teda, to jsou mi nápady takhle sebou přísknout o zem a ještě k tomu v lese. Vůbec bych se nedivil. Pojďte, pojďte. Kde byste byla na cimpr campr rozbitá? No, můžete ještě děkovat, jaké jste měla štěstí. No, pojďte, pojďte tady na Pařízek. Jste měla štěstí, že máte jen odřené koleno. Tak ti moc krát děkuju, panáčku. Nevím, co bych si tady v takovém hlubokém lese bez tebe počala. A co pak tady hledáš v tom lese hlubokým krásavče? Už nic, babičko, už nic. Hledal jsem štěstí, ale už jsem ho našel. A teď už ho jen tak postrkuju a hlídám. Ale kde pak si tady přišel ke štěstí, prosím tě? To jsi tady našel nějaké koření? A nebo kvítek? A nebo snad dokonce poklad? Ale kde pak koření, kde pak kvítek, kde pak poklad? Je zakleté princezny. Jsem tady našel. A když je vysvobodím, dostanu pytel zlaťáku za každou, dva pytle zlaťáku za každou a půlku království za každou a... Ale to je tedy opravdu velikánské štěstí. To ti přeju, hoku. A kde pak jsou ty krasavice? Měl bys si je hlídat. No jo, kde jsou? No. Vařím jim tady polévku a chyběly mě houby, tak oni mi šli pro ty houby, ale... Ale když jste teď tady, že mě tu polévku pohlídáte? Občas zamícháte, aby se nepřipekla, nepřivařila,
A já se po nich pohlédnu. A taky zamíchám. Hned jak je najdu, hned jsem zpátky. To víš, že zamíchám. Zvlášť, když je to pro ty tvoje dvě štěstíčka. Tak vidě. Ty dvě ježivaby si na stará kolena našli takovýho troubu, co jim bude sloužit. No jo. Každý se musí o svoje stáří nějak postarat. Však já se taky starám. Ale nohy mi neslouží. Patně. Ruce se mi třesou. Třeba mi pomůžou tady babině najít kořen mladino. To by mě moc pomohlo. Uvařím si lektvar. O svatojánské noci na bále budu tančit jako mladice. Odženýho, vymknutýho, a nebo snad zlomenýho, jen tuhle násadu od košťa. A co pak si nám přinesla? A nebo co nám chceš odnést? No, to je lepší otázka. Děvčata, já jsem vám přinesla pozvánku. Ona. My budeme mít totiž o svatojánské noci na Oškobrhu ježibabí ples. Tak se na to koukejte pěkně nastrojit a přichystat. Já už se taky nemůžu dočkat, až si zatancuju. Au. Jenomže v poslední době mě strašně bolí nohy. Tak jsem si myslela, že bych si uvařila trochu elixíru. No ale jak víte, potřebuju na to kořen mladino. A u nás v Poděbradech neroste. Ale u nás v Babíně roste. Ale kořen se musí vyhrabat. Ho. Zadarmo ani kuže nehrabe. A ty jsi nám něco přinesla, ne? Ale zadarmo to nechci. No, já jsem vám něco přinesla. No, to jsme zvědaví teda. Tadyhle to vejce. A není obyčejné. To je dračí vejce. No,
straší to Tatry. Když ho budete držet pěkně, teple. No, kde je tady teplo? Tady. Tak se vám z něj vylíhne drak. A když ho budete pořádně krmit, tak se vám z něj vylíhne takový dračicko, kterýho se bude každý bát. No a co my budeme dělat s drakem? No. To, abychom ho ještě živili. No, ale, no tak, měli byste mít draka, když jste teď ty princezny. Hele, že ty jsi mluvila s naším Martinem? Mluvila. A on mi všechno pověděl. Jak tady vyslobozuje dvě zakletý princezny, už se nemůže dočkat, co všechno dostane. Co dostanete vy, až se dozví, že nejste žádné princezny, no? Ten vám jich nandá. Nenandá. Nic se nedoví. My jsme mu totiž tady do té polívky nasypali houby laskavinky a milováče. A stačí, když to někdo trošku ochutná a na dosmrti se zamiluje do toho, koho prvního uvidí. A my už se postaráme, aby Martin, až si té polívky koštne, uviděl některou z nás. A pak nám bude z lásky sloužit až do smrti. My to máme moc dobře promyšlené. No vidíte, tak se vám může i od raka starat. No, a co bude s tím kohenem mladinou? No tak, my ti teda kousek necháme. No, ale pomůžeš nám hrabat. Jo. A ten palouk, co mladino roste, je hodně daleko. Musíme si pospíšit, než se zašeří. Jdeme. A to tady nechám. Pánička, tady ale Martinovi hrozí ukrutné nebezpečí. Ty ježibaby na něj chystají pást. No, to přece nemůžu nechat jen tak. Takovou dobu se za Martinem honím a teď by mě o něj měli ty ježibaby připravit. No to ne. Ale co s tím? Kdyby tady aspoň byl, všechno bych mu pěkně pověděla. Ale takhle. No. A co tady s tím vejcem? Přeci se tu nevylíhne drak, aby tu lidem škodil a trápil je. Dráčí ještě vejce, ano. Ale co s ní? Já už to mám. Ze žádného uvařeného vejce se přeci nikdy nic nevylíhlo. Ne. Tak si myslím, že se nevylíhne ani drak. Ještě, že se tady Martinovi vaří ta bramboračka. S těma houbama stejně nebude k jídlu, tak bude aspoň trošku užitečná. Tak. Ne. Jak to říkala ta babice? Plžet ho pěkně v teple. Tak. Šup. Dobře zamíchat. A teď honem najít Martina. Yeah.
z tebe krasavice. Tak vám, děvčátko, děvčátka, pěkně děkuju. Ten elixír, ten už si doma uvařím sama. A vy se tu mějte dobře. A nezapomeňte na tu svatojánskou noc na Oškobohu. Budete vítané. Já už musím domů. Pěšky. To víte, já jsem teprve 300 let vdaná. Mám ještě novomanželské povinnosti. Já ti povím, Matildo, když jsem viděla tu Kordulu, já bych se taky hned vdávala. Ta se má, žije si ve městě, má manžela, postel, střechu nad hlavou. No, já bych se taky hned vdávala, já si taky ženicha, no. Však se dočkáš. Budeme mít Martina. No. Jen co se vrátí, polívčičky si lízne a na dosmrti se zamiluje. Jo. Polívka. Koubrle přebrsk naše vejce. To, je, podívej. Co budeme dělat? No. Chytej. No. Až přiletíme na Oškobrch, na ples, no, s placatým drakem, uvařeným na stvrdo, tak se nám budou všechny kolegyně smát. Hele, ale máme ještě Martina. Jo. Až se vrátí, nacpem do něj tu polívku. Jo. A pak nám ho budou všechny kolegyně závidět. Jo. A na draka placatýho. Na toho si ani nikdo nespomene, no. Hele, a kde vůbec Martin zase je? Musíme ho zavolat. Martine! Martine! Martinku! Martinku! Martinečku! Martinečku! Martine! Martine! No, teda. To jsem rád, že jste se mě ozvali. Sotva bych našel cestu sám. Ten les je všude úplně stejný a zeptat se na cestu není koho. No. Nikdo ani živáčka. No, hlavně, že se s nám neztratil. Ta polívka, ta už bude asi hotová. Měla by se ochutnat. Co říkáš? Polévka, máte pravdu, no? No. Vypadá dobře, voní krásně. Já myslím, že se do toho můžete pustit. Kde pa? Ne. Ty jsi kuchař. Ty musíš ochutnat, no. My ani nemáme lžíci. No, tak lžíci mám sice jenom jednu, ale půjčím vám ji a můžete se střídat. Martine, pust se do toho. Matildo, chytni ho. Drž ho. Co to děláte? Počkejte, co děláte? Pozor, co pak takhle se chovej? Pozor, ty to teče, teče to. Teče to, polívka, teče, teče to. Pozor. Pustíš ho. A ty ache chule jedna. Hned začarovanou polívkou. Já moc dobře vím, co jste tady na Martina přichystali. No? Martine, nevěří, chce ti škodit. No? Cože? No? Já, že mu chci škodit. Ano. Já? No. Martine, nejez to. Nasypali ti tam kouzelní houby. Ty bys se do nich zamiloval. Musel bys jim až do smrti sloužit. Martine,
nevěří? Jsem říkala, že ti chce škodit, no? Já, že mu chci škodit? Já se tady kvůli Martinovi světem potácím, abych mu řekla, že ho mám ráda a že chci, aby se vrátil k nám domů a já, že mu chci škodit. Jo, jo. Barunko, děvče zlatý, vždyť já tě mám taky rád a moc rád se s tebou domů vrátím. Ale nejdřív musíme dokončit, co jsme tady začali. Přece nenecháme ty dvě ježibaby, aby tady lidem škodili. Martine! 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 Tak jsem tady, abych ti pomohl. A koukám, ty jsi to s babama vyřídil sám? A já za sebou i kamaráda. No. A ještě jsi na tom vybral takovou hezkou pomocnici. Tak co, panenko, už ti uschlí šaty? Tak to jste byl vy, kdo mě z vody vytáhl. Mockrát vám děkuju. Šaty už mám úplně suché. Uschly mi, jako by mi na ně někdo dýchal. To jsem byl já. To jste hodný, pane. To je kamará. Gusta Hurdále. On je hejka. No. On toho moc nenamluví. My tady v lese bydlíme kousek od sebe, aby nám nebylo smutno. On je takový hrozně hodňoučkej, tichoučkej, jenom občas zahoutá. Hele, kamaráde, zahoutej. On toho skutečně moc nenamluví, je? On to bude nějakej pařec. Máte u nás ještě broubek. Myslete si, že se honem rozutečeme domů a vás dvě tady lidem necháme pro bídu a pro starost. Já si myslím, že by obě dvě potřebovali, aby je někdo naučil něco pořádného dělat. Třeba vařit, starat se o zahrádku, uklízet. Zkrátka dělat něco užitečného. Co tomu říkáte, mládenci? Moje sestřičko! Já jsem si tu myslel, že se vám to bude líbit, tak se postavte pěkně proti sobě. A začne velké krmení. Otevřít pusu. Otevřít pusu. Tak. A teď pozor. Oči otevřít. Teď. Tak to nakonec všechno dopadlo, jak mělo. Já se po světě toulal a štěstí hledal a ono na mě nakonec čekalo doma. Trvalo mi to dlouho, než jsem přišel na to, že to pravé štěstí je, když se lidi mají rádi.